Jo, máme tady nejnovější Bavo K16 Grand America. Je to hodně podobný jako to GTL, který jsem měl loni nebo předloni, s tím, že ta motorka mi sedla o něco víc. To řazení mi přišlo hladší, motor je plus minus stejný, to je jasný. Ty řídítka, jasně, to se nelíbí, na to upozorní každý, ale já to prostě beru tak, že to k té motorce patří. A když už tady je nápis Amerika, tak jsou to americký řídítka, no, ty jsou fakt spíš z Harleje, no. Co se mi líbí, je vzhled. Ta barva k tomu sedí, zezadu je to úžasný. Můžeme debatovat o nějakých detailech, plasty, že jsou lacinější, ale celkově ta motorka je nádherná. Já se necítím na té motorce v těch pomalých rychlostech, to je tím, že mám 80 kg, byť sedačka je nízko, dělá mi problém, jakmile prostě ta motorka už je těžší, má 300 kg, přes 300 kg. No, ale to prostě tady s těm motorkám patří, takže vyloženě to jako hodnotit jako mínus, asi ne, asi to je blbost. No, ale těžko opravdu na tady té motorce hledat negativa. Aby toto Bavo nemělo tak jednoduchý, tak jsem přivez proti němu letošní novinku Goldwinga. Co mě na něm baví, ten motor, ten šestiválec, ten má super charakter, super zvuk, krásný zátak od spoda a pak ten novej podvozek. Rovnou zmíním, co mě nebaví, protože v malých rychlostech zavírají se řídítka, člověk úplně ta manipulace v nízkých rychlostech, není to ono, člověk neví, co ta motorka udělá, pere se s ní. Ale jak se rozjede, tak je to dobrý. A na okreskách to funguje skvěle. Skvěle to zatáčí ta motorka, je stabilní, filtruje nerovnosti, drží stopu. Člověk si s ní dovolí fakt hodně, až jsem se překvapil, jak rychle jsem s tím jezdil. Dvě helmy, jedna závodní integrálka, jedna vyklápička. Závodní vyklápička. Co to oboje menší velikosti, tak uvidíme. No, vypadalo to nadějně, ale nechce zatvaknout zámek. To tohle už je... Už. Už to cvaklo, ale je to hodně na knop teda. Odevře se to. No, teď se tomu musí zase pomoct, aby se to odevřelo. Snad to zatlačit víc. Tak. Takže dvě větší nebo menší, těžko říct, má nějaký aerodynamický tvar, větrání, ale jsou to zase menší skořepiny. Tak vlezou se tam jen tak teda. A tady to vypadá na problém. A ne? Jsou tam. Jednodušejc. Motorka skoro za milion taky. Má stavitelný sedlo. Zkoušeli jsme ho dát vejš, což byl teda docela porod. Je vejš, vznikla tady taková pěkná díra. Sedí se na něm pohodlně, zacvakli jsme ho, no a teď už ho zase nemůžeme vycvaknout. Není to úplně user friendly teda. Teďkonc zkusíme, jak moc jsou user friendly ty systémy palubní. Zadat adresu, naladit rádio a jedem. Dobrý, ne? Dalo by se. 3 minuty 10. Startujem. Jedna minuta 40. To není tak hrozný.